mě se fakt jako hlavně nejvíc na tom líbí, že i když si dostal tu šanci s Gabčou, ty cokoliv vlastně, tak si vždycky hrál úplně čistou hru, bez nějakých prostě intrik, nebo že by si Pítra píchnul kudlou dozad, víš, jakože úplně naprosto čistá hra, takže ty jsi úplně v klidu. Gabča může být, to má taky prostě pocit nějaký viny, tady nikdo nic si nešeptá za zádama, víš, jakože tady se prostě... Tady to tu jsme, víš, prostě najsi ten nejlepší meč, víš, nejlepší hodu. Škoda, že Gabča nemá dvojičku. To jsem říkala, že by se rozdělili. No Jezus, že si Eva. To bude dobrý bro. Ale užijete si to, vyfoťte to. Ej, vyfotím vám potom, ukážeme, aké dobrodky jsme mali. Jo.